kterého si... Hezká obytstupenka. Chcete ji vrátit? Ano, prosím. Ano, ano. Moc vám to sluší, kuci. Děkujeme. Děkujem. Kam máte namířeno? Jdeme se bavit na obyčejnou party do obyčejného klubu, prej to tam bude strašidelný. Říká se, že tam chodí holky dokonce bez make-upu. Tady je to lepší, a musíte se mnou dolů. Jdete? Ale rodiče nám říkali, že nemáme chodit si s nimi klauny do kanálu. A bojíte se, kuci? Pojďte se do detra. Je to tam lepší. Ale my bychom chtěli jít na tu obyčejnou party totiž. My si furt myslíme, že to tam bude lepší. Myslíš?